Ahoj, vítám vás všechny na Španělsko s Martinou. A dnešní video budu věnovat městu, které je nejlepší na život na světě. A budete se určitě hodně divit, které město to je a je ve Španělsku. Tak pojďme se podívat na to město a všem, kteří tam bydlí, gratuluji. Portál International vytvořil seznam míst, která jsou považována za nejlepší místa k životu na světě, na celém světě. A ve Španělsku je v čele seznamu středomořské město, které může některé Španěly překvapit. Existuje mnoho faktorů, které ovlivňují, zda je město považováno za vhodné pro život, jako například bydlení, veřejná doprava, zeleň, doprava, hustota obyvatelstva. A zdá se, že Valencie splňuje všechny tyto požadavky. Vyniká, že některá města, jako například Paříž nebo Řím, která vždy patří na nejnavštěvovanějším městům na světě, se nezdají být příliš vhodná ke každodennímu životu. Ve skutečnosti je Paříž až na 48. místě a dá se předpokládat, že kvalita života tam nepatří k nejlepším. Nejlepší město pro život je zarážející, ale v této 20 nejlepších měst na světě najdeme pouze dvě americká města, a to Miami na 12. místě a New York na 16. místě. V této studii jsou přítomná ještě dvě španělská města. Madrid na 5. místě a Barcelona na 14. místě. Z toho vyplývá, že Madrid je také považován za jedno z těch měst, kde mnoho lidí rádo žije, ale ne tolik jako město na prvním místě. Proč je Valencie nejlepším městem na světě? Valencie byla podle žebříčku International vybrána jako nejlepší město na světě pro život, mimo jiné kvůli téměř 20 kilometrům pláží a více než 2 milionům metrů čtverečných zahrad. Má také cenově dostupnou veřejnou dopravu a kvalitní zdravotní péči. Je známé svými plážemi, gastronomickou scénou a bohatým kulturním dědictvím. Díky téměř 3000 hodinám slunečního svitu a průměrné teplotě 19 stupňů Celsia je Valencie ideální destinací v každém ročním období. A samozřejmě také ideálním místem pro život. Přírodní oblasti jako El Saler nebo La Albufera dělají z Valencie zelené a udržitelné město, které se zžívá s přírodou. Faktorem, který je v této studii vysoce hodnocen, je skutečnost, že Valencie je považována za velmi bezpečné město, neboť má nízkou míru kriminality a jejími ulicemi se můžete procházet v naprostém klidu v kteroukoliv denní dobu. Podle mezinárodních respondentů je další z výhod valencijského území jeho dostupnost zdravotní péče, a to jak z hlediska ceny, tak kvality s procentem až 80%, což je více než světový průměr, který je 61%. Děkuji všem za zhlédnutí videa. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like, děkuji moc. A kdo jste se nepřihlásil, tak se prosím přihláste k odběru. A uvidíme se u dalšího videa. A do komentářů mi napište, co si o tom myslíte o Valencii, jestli máte stejný názor. Ahoj!